Dneska mi po roce a půl sundávají rovnátka. Měla jsem je, protože jsem měla takový převislý zkus, se tomu říká. A hrozně se těším, až je budu mít dole. Takže to celý uvidíte. Prosím, měl to dřív ještě takže tady to dáme normálně. Spousta lidí se ptalo, proč vlastně mám rovnátka, protože měli pocit, že mám hezký zuby, což samozřejmě je to, co ti lidi vnímají, že jde o tu estetiku, ale já jsem díky své práci i věděla, že mám nějaké problémy se zubama, které hlavně by se asi zvýrazňovaly věkem. A protože si myslím, že prostě až nám bude 60 a víc, tak budeme mít třeba i jiný zdravotní starosti a důležitější, tak ty zuby už potom nejsou pro nás tak podstatné, tak jsem tohleto chtěla mít vyřešený a teď jsem hrozně spokojená. Všechno to stojí za to, je to jenom rok a půl života, což se určitě vyplatí investovat časově do zdravých zubů, protože rovný zuby jsou zdravý zuby. Hlavně se líp udržují, líp se čistí, daleko méně se kazí, když máte srovnaný zuby, proto dneska vlastně skoro všichni puberťáci mají rovnátka, i když se to rodičům třeba nezdá kolikrát tak důležitý, ale my to zase z toho pohledu profesního vidíme do budoucna, že to je velmi dobrá investice do rovnátek a do rovných zubů, právě protože jsou pak daleko zdravější a jsou s nima daleko menší starosti. Super, ale to trošku kaharušku. Tak, zkousněte. Na zadní dousku, jo? Prostě nechat pevně zkousněte. No. Už mám rovnátka a hroznou radost, je to hrozně příjemný pocit. Je dobrý si nechat srovnat zuby i ve vyšším věku, protože rovný zuby jsou zdraví zuby a čistý zuby. A nehledě na to, že to má velmi dobrý estetický efekt. Mějte krásný úsměv.